Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme třeba po dvou letech na můj bývalý nejoblíbenější osmičkový tank vůbec a to na OPVZ, to neboli VZ 121 GFT. To tak nějak prostě složitý název, prostě OPVZ. -to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tomuhle tanku jsem se dostal uh, na Yariske, to je můj druhý účet, pravděpodobně všichni víte, uh, úplnou náhodou, kde já jsem kupoval Badgera, protože uh, jinak s Badgerem by taky mohlo být videjko, minimálně nějaký stream, on, on dostával nějaký buffy maximálky a podle mě Badger se Badgerovi hodně sedla meta, uh, těch heaven, super heaven, a, no to je jedno, teďka odbíhám, teďka se bavíme o, o PvZu. Ale ono to souvisí, protože jsem kupoval balíček s Badgerem a v tom balíčku s Badgerem bylo pět bedniček na OPVZ. Já jsem z toho ani nevšiml, že tam ty bedničky jsou, tak jsem hrál Badgera a to a prostě třeba o půl dne později, tak jsem se podíval do skladiště, potřeboval jsem si odkliknout něco, nebo jsem se prostě podívat na něco a vidím tam ty bednička. Já. Wait a minute. A tak jsem se pak podíval do shopu, došlo mi to, a OPVZ to mi padlo z první z těch pěti bedniček, který máte zdarma k tomu balíčku s badgerem. Takže ultra štěstí, maličko mi VGčko zase vykompenzovalo třeba 2.6.0 za full, nebo prostě různý, tak, nebo buráka za full, že a tak. A máme tady OPVZ to. Já jsem se já jsem s tím strojem hrál opravdu třeba po dvou letech, protože na main účtu s ním mám nějakých 700-800 bitev, svoje jsem se s ním už odehrál a Uh, pak prostě přišly jiný tanky, který mě bavili víc, ale uh, tohle to je jedna z prvních bitev s tím OPVZ právě na tom účtu a uh, ta bitva byla na to tak dobrá, že, že, jsem si řekl, že bych mohl feature nout uh, OPVZ to zase po hodně dlouhý době na to, tom kanálu. Rovněž disclaimer, nebo asi ne disclaimer, uh, bude, budou určitě nějaký streamy, Pravděpodobně stovkovací streamy o PvZ, protože jsem dostávám hroznou chuť uh, si flashbacknout prostě gameplay tady to tanku. Takže pokud vás bude zajímat víc o PvZ gameplaye, tak rozhodně uh, odebírejte, ať uh, nemyslete streamy. No když se podíváme na tu mapu, tak uh, za prvý teda vidíme, že naše SH je AFK. Uh, část heaven jede do města, se mnou jede, se mnou jede i to metko. A já díky tomu, že OPVZ to disponuje výbornou pohyblivostí, tak jsem se stihl naprosto beztrestně dostat sem právě na nájezd. A mimo to, mimo, mimo toho, že to dělo, nebo že ten tank disponuje skvělou pohyblivostí, tak disponuje i úplně úžasným dělem. Máte dobrý DPM, 8,3 reload na 400 alfu, si myslím, že není vůbec špatný. Máte velmi dobrou pene, teď si už nepamatuju přesně hodnoty, ale máte myslím 310 hity a nějaký 200... 40, 50, 60, 260 AP, něco takového. Určitě mě můžete opravit v komentářích. Já, já se omlouvám, že už si uh, takovýhle detaily nepamatuju. Uh, pamatoval jsem si to, když jsem ten tak hrával hodně, a uh, teďka už ne. A nízkou siluetu, což uh, koresponduje s tím, že máte velmi dobrý bonus a uh, taky hodně nauhlovaný ten přední plát. Ten přední plát, když se nauhluje, takhle pod nějakým tady tím úhlem třeba, já nevím, uh, vletím se trošku dál, takhle jak píkuju, třeba takhle jak píkuju, tak tady můžu mít nějakých 250, 230, 250 mm efektivně. Kdybych se ještě trošku třeba natočil, tak i reálně sedmičky a některé i osmičky můžou mít fakt hodně velký problém. A jsou nucený nabít goldy. Golda má samozřejmě už ten armor za stolik není, ale můžete se mrcasit do stran, tím, že máte dobrou, dobrý otáčení kolem osy, tak si můžete rychle mrcat se a a zkoušet spát nemá do děla mantlet, což je taky samozřejmě strategie, častokrát se vám může stát, že vám trefí dělo místo toho, aby vám dali actual damage. A pak ještě takový drobný detail toho armoru a to, že tadyhle na boku, je tady možná vidět svár, tady takhle, jo, tak to je space armor, vidíte, shape do Y. Klasická, takže pokud uh, potkáte OPVZ do boku, tak nestřílet sem, buď uh, nad pásy, anebo do vrchní části superstruktury, ne do té plochy, jo, okej, okay. a, a dá se to používat i na sidescrapování, když hrajete OPVZ, takže uh, to by bylo jenom uh, kratinký uh, armor breakdown, a uh, my se tady můžeme dál pokračovat uh, uh, ve farming simulátoru. Takže, uh, už tady mám 8 18 damage, uh, další rána, jo vidíte tady uh, tpčko bouncenulo, můžeme se podívat kam mě bounce nul. bounce nul. mě, já vlastně nemám asi zaplýty ty, že, ty penetrace, nevadí. A prostě mě někam bouncnul, to není nic jak úplně výjimečného, no a tady mi padl pěkný roll, tady byly dvě štěstí. Ten Borsik neměl vložku a padl mi hatero tím hečkem. Uh, Takže pěkný kill za víc než pětičento, no a uh, jak vidíte, prostě podle, pod, podle score, tak ta bitva už je v podstatě jako rozhodnutá, ale má ještě hodně HPček. Já jsem tady docela pěkným playem zablokoval tu E25, aby mě nemohla obět, protože to by pro mě mohlo znamenat fakt velký problém. No a skoro teďka aktuálně 3v3, neboli 4, 4 ale vidíte, že můj armor tady proti tomu centovi a E25 se zatím docela funguje. Viděli jste, jak jsem se mrcasil, to bylo přesně to, snažím se vyglovat, vygluju, uh, vygluju a ten centurion bouncuje. Uh, to dělo má taky velmi dobrou přesnost. Když necháte doměřit, tak to dělo je fakt hodně přesný. Náboje lítají rychle a v celku rychle doměřujete. To znamená, že pak to dělo je hrozně příjemný na hraní. A tady ten stroj se dá hrát úplně v pohodě jako jako agresivní TDčko. Jako v podstatě metko bez věže. A vy, co na mě koukáte díl, tak uh, moc dobře pravděpodobně znáte. A to ať už z vlastních zkušeností, anebo z toho, jak jsem ten tak hrával dřív. Uh, jak ho hrát. Takže ani jsem se jako nenadal a ta bitva skončila na damage counteru, tady 4700 damage, což si myslím, že není jako vůbec uh, úplně špatný výsledek. Uh, do High Calibre, 13 nabamcováno, 3 kily. Velmi pěkný zárobek, ten tank není potřeba moc goldit a čtvrt milionu do plusu je hodně příjemný. Takže tohle to by bylo OPVZ to, stroj, který já jsem, takhle, já když jsem dělal, když jsem dělal video teďka hashtag shop, tak jsem tam uh, do, trošku jako víc mluvil právě o OPVZ tu, právě o OPVZ tu, jinak tady můžete vidět vybavení, a uh, AMX CDA, který bohužel nemám na tomhletom účti, abych vám ho ukázal, ale řeč je o... Tady tom osmičkovém francouzském TD. -čku. Tady tom. Um, ty tanky jsou si. Počkat, jde to nějak otevřít? Jo, tady. Ty tanky jsou si víceméně podobné. Vidíte, že ta silueta je podobná, jsou stejně nízký, mají tady uh, podobně šílený úhel. Um, pokud máte třeba cd ať už z vánočního eventu, nebo prostě uh, jakkoliv jste se k němu dostali tak vězte, že to OPVZ to je ještě třeba o něco lepší než to CDAčko. Gameplay je hodně podobný, takže pokud vám tenhle ten stroj sedí, tak vám bude sedět i OPVZ to. Uh, stejně tak to platí naopak, pokud vám sedí OPVZ to a třeba přemýšlíte o CDAčku, je to velmi dobrá, je to velmi dobrá uh, mašina. Takže tak. Teoreticky bych mě napadá, že bych někdy mohl udělat tematický stream a to mi určitě můžete napsat do komentářů, jestli byste chtěli, nebo jestli by se vám takový stream líbil. Tematický stream Rád OPVZ to a CDAčko a na konci streamu prostě porovnání statistik, jak se dařilo a cel celkově jako nějaký detailnější srovnání. Takže tak. Takže já doufám, že se vám tady to videjko líbilo, doufám, že jsem vám trošku osvěžil uh, nějakou, nějakou nostalgii tady uh, se, prostě se, starým tankem, se starým dobrým OPVZem. Já vám moc krát děkuji, že jste koukali, doufám, že, jak jsem říkal, se vám videjko aspoň trošku líbilo, doufám, že se vám třeba navnadil na tady ten tančík. Budu moc rád, pokud tady to video ohodnotíte lajkem, případně budu za odběr, pokud ještě, ještě neodebíráte. A kdybyste chtěli ještě nějak adicionálně podpořit tenhle ten kanál, tak je tady možnost členství, odkaz v popisu, už od 14,90 Kč měsíčně. S tím, že se vám odemkne naprostej, naprostě bambilion výhod, podle mě to je worth. Tak, díky moc, mějte se a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj.